Tak vážení spoluobčané, vážení přátelé, milé děti, ahoj kamarádi, já vás tady ještě jednou vítám. Máme pro vás připravený zásah se třemi figuranty. Takže jako první přicházejí naše mladé zdravotnice Marta a Esterka. Esterka měla nedávno 9. narozeniny a teď tady bude ošetřovat Zuzku. Jak vidíme, tak Zuzka má tepené krvácení z předloktí. To krvácení je zcela nejzávažnější, protože když dojde k masivnímu krvácení, tak jde opravdu o minutu nebo dokonce o vteřiny, aby ten člověk rychle přestal krvácet. Takže, jak vidíte, holky Zuzce zvedly obě horní končetiny, aby se díky gravitaci zmenšil přítok krve do té rány, dali prsty do rány. Bylo by dobré si vzít samozřejmě, když přijdeme do styku s krví, i gumové rukavice, v případě, že by tam byla nějaká infekce, abychom se nenakazali třeba HIV nebo žloutenkou. Takže je dobré vždycky dbát na tu vlastní bezpečnost. Teď vidíte, že Esterka dala Zuzce sterilní krytí, aby to bylo sterilní, bez jakýchkoliv nečistot. Na to dáme tlakovou vrstvu, aby tlačila na tu ránu, aby se to krvácení zastavilo, a to přichytíme přichycovací vrstvou. Takže omotáme klasicky obvaz okolo celé rány. Někdy se v lékárnách samozřejmě prodává i hotový obvaz číslo 3 nebo 4, který je velmi praktický, protože ho rozbalíte a hned tam máte všechny tyto složky. Ale pokud nemáte ten hotový obvaz, tak je dobré i vědět, jak se dělá ten obvaz z těchto tří částí. Takže musí tam být sterilní vrstva, na tom tlaková vrstva a na tom přichycovací vrstva. Víte, co bychom udělali, když by ta tlaková vrstva ještě prosakovala, když by z toho ještě tekla další a další krev? Musíme přiložit druhou tlakovou vrstvu, případně i třetí tlakovou vrstvu, a když by prosakovaly i ty tři, tak potom se tam dává zaškrcovadlo. Ale to zaškrcovadlo je hodně brutální způsob ošetření, takže si pamatujte, že to zaškrcovadlo používáme jen v případě nejvyšší nouze a mělo by mít aspoň 5 cm šířky. V některých autolékárničkách ještě jsou bohužel užší zaškrcovadla, takže mělo by to mít aspoň 5 cm široké, musíme ho dávat přes oblečení a samozřejmě nad ránu směrem k srdci a do místa, kde je jenom jedna kost, to znamená na stehno nebo na paži. Zaškrcovadlo se nikdy nedává na bérec nebo na předloktí, tam se ta tepna schová mezi dvě kosti, takže tam by to nebylo efektivní. Takže Zuzka je ošetřená, vidíte, že holky ještě pro jistotu zvedly nohy, aby ta krev z těch nohou tekla, nebo z těch dolních končetin, aby tekla do těch centrálních částí těla k těm důležitým orgánům. Podíváme se na Vojtu, kterého už Bára tady dala do stabilizované polohy, nebo chcete-li do zotavovací polohy. Každý tomu říká jinak, je hodně druhů těch poloh, ale důležité je, že musíme mít hlavu lehce směrem k zemi, aby ten zraněný, kdyby náhodou zvracel nebo kdyby šavlil, tak aby ty zvratky nevdechoval. Zároveň máme zraněného stabilního a kdyby zase přestal tepat a dýchat, tak bychom ho mohli obrátit na záda a zase znova začít resuscitovat. Teď ještě jednou k tomu postupu, který Bára dělala předtím. Když přišla ke zraněnému, tak samozřejmě z toho zraněného oslovila, když nereagoval, tak zkusila různé bolestivé podněty, jako štípnutí do ucha nebo kopnutí, lehké kopnutí do nohy, do chodidla, do paty, protože to by zahýbalo s celým tělem. Pokud ten člověk není opravdu hodně opilý, tak by se v takovém případě probral. Když se neprobere, tak toho člověka můžeme obrátit na záda a podívat se do ústní dutiny, jestli tam náhodou není něco, co by třeba mohlo být v ústní dutině, co by tam mohlo uvíznout. Napadá vás něco? Třeba by tam mohl uvíznout nějaký bonbon, nebo umělé zuby, nebo i zvratky, které by mohly zapadnout. Takže v tom případě bychom tu ústní dutinu vyčistili, ale to se stává hlavně u dětí, u dospělých je většina těch zástav srdce způsobených infarktem nebo nějakou srdeční závadou. Potom tedy, když jsme zkontrolovali ústní dutinu, můžeme konečně zkontrolovat, tedy zaklonit hlavu. Víte, proč zakláníme tu hlavu? Ten záklon hlavy je hrozně důležitý. Víš to? Aby mohl dýchat? Ne, kdyby mě zapadl jazyk.
No, přesně tak, protože ten jazyk většinou bezvědomí zapadne, kořen jazyka zapadne a aby ty dýchací cesty se zprůchodnily, tak musíme zaklonit tu hlavu. Takže si pamatujte, to je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou byste měli umět, musíme vždycky zaklonit hlavu. Takže si pamatujte záklon hlavy a potom, když ten člověk nedýchá, zkusíme poslechem a pohmatem, no. Masírování srdce, umělé dýchání a hlavně zkontrolovat, jestli dýchá. Ano, tak umělé dýchání se teď už úplně dělat nemusí, pokud nejste zdravotníci, tak nemusíte dýchat z úst do úst, protože to hodně lidí dělalo bez toho záklonu hlavy a pak zbytečně dýchali do žaludku, takže je lepší jenom masírovat srdce, musíme ale vědět, jak na to, musíme masírovat přímo uprostřed hrudníku mezi bradavkami, víš, jak by to mělo být hluboko? Přímo 100 cm? Ne. Kolik? 6 až 5 cm. No, asi tak, 5 až 6 cm, tak. A mělo by to být v rytmu jakém? Víte někdo v jakém rytmu? Jak rychle? 100x za minutu. Ano, přesně tak, výborně. 100x za minutu. Resuscitujte správně, rychle. Pokud by to bylo příliš rychle, tak by mohlo dojít takzvané fibrilace. Takže musíme resuscitovat správnou rychlostí, asi tak 100x za minutu. No a samozřejmě ještě před resuscitací je dobré zavolat záchrannou službu. Určitě nemusím připomínat, že telefonní číslo na záchrannou službu je 155 a musíme říct, na jakém místě se nacházíme a kolik zraněných na místě je, případně jaká mají zranění, aby mohla záchranka co nejrychleji přijet. My pak už tu resuscitaci nebudeme přerušovat, mohli bychom ji přerušit jedině v tom případě, že by se ten člověk rozdýchal, kdyby se náhodou rozdýchal, nebo že by ta záchranka přijala na místo a záchranáři si toho člověka převzali, nebo v případě, že bychom sami padli vyčerpáním a už bychom opravdu nemohli. Jinak budeme resuscitovat pořád dál v tom rytmu 100x za minutu. No a třetí zraněná je Eliška, kterou bude ošetřovat náš mladý zdravotník Janík. Je tady na bezpečné 13. už po 7. To je skoro rekord spolu se mnou. Tak, Janík si připravil sterilní krytí, Eliška má otevřenou zlomeninu, nevím, jestli na to dobře vidíte, ale Eliška má otevřenou zlomeninu na bérci, to znamená, že jí vyčnívá kost z rány. Ta otevřená zlomenina je také spojená s nějakým krvácením, takže samozřejmě si musíme taky vzít gumové rukavice sterilní, abychom se nenakazili. Tak Janík dá sterilní krytí na ránu a teď, abychom netlačili přímo na tu kost, tak bychom postupovali, i kdyby bylo cizí těleso v ráně, tak uděláme takzvaný můstek. Víte, co je to můstek? Víte, co je to můstek? No. Tak jestli to netušíš, tak já ti napovím. Můstek znamená, že si dáme okolo té kosti, která vyčnívá z rány, takhle dva smotané obvazy. Dáme tam dvě vrstvy, které budou vlastně tu kost fixovat, nebo i to cizí těleso v ráně, které bychom nikdy nevytahovali, protože by tam fungovalo jako špůn. A pak by to krvácení bylo ještě větší, kdybychom ho vytáhli. Takže Janík zase obváže klasickým obvazem celý ten můstek. Dělá přichycovací vrstvu. A tím pádem bude rána ošetřená. Tak podíváme se na Vojtu. Vojta je stále ve stabilizované poloze, je to v klidu, stále dýchá. Samozřejmě před příjezdem záchranné služby, pokud zraněný dýchá, tak musíme stále kontrolovat ten dech, jestli ten zraněný dýchá. Už není tak důležité kontrolovat tep, protože hodně lidí ten tep ani nenahmatá, takže je hlavní u toho bezvědomého vědět, jestli dýchá. Protože když dýchá, tak ho můžeme dát v klidu do té stabilizované polohy. Jak jsem říkal, tak Vojta má ústa lehce směrem k zemi, aby nevdechoval z vratky a máme ho ve stabilní poloze. Tak, Janík už svůj obraz dokončuje. Já tedy děkuji všem figurantům za účast. Za malou chvíli se budete moci demaskovat na radnici. A já vám ještě řeknu něco málo o našem oblastním spolku a o naší 5. místní skupině, která se schází vždycky v pátek od 16 do 18 hodin
Koupkově ulici na Praze 2, je to poblíž stanice metra IP Pavlova. Chápu, že pro někoho z vás je to možná trochu z ruky, ale metrem se dostanete po Praze všude docela příjemně. Takže neváhejte, přihlašte děti do našeho kroužku, můžete samozřejmě přijít k našemu stánku a naučit se resuscitovat, abyste to věděli, protože myslím, že je to odpovědnost každého z nás, abyste aspoň tu základní první pomoc uměli poskytnout, to by měl umět každý z nás. A taky vám tam samozřejmě Aja a Bára rády namaskují realistická krvavá poranění. Takže budete vypadat, jako kdybyste se poranili, jako kdybyste měli krvavou ránu. Ano, Vojta už obnáší albumena, výborně. No a náš oblastní spolek má v klubovnách v Koupkově ulici a v Helichově ulici na Praze 1 také kurzy první pomoci pro dospělé, na které se můžete přihlásit. A jinak máme řadu dalších aktivit, například klub dárců krve, chodíme na exkurze se studenty, kteří jsou na prahu dospělosti, abychom je motivovali, aby se také stali dárci krve. Dále náš spolek vždycky každý rok oceňuje zasloužilé dárce krve a máme v našich klubovnách i klub seniorů, kteří se tam schází, cvičí si paměť, jezdí na různé výlety. I my v naší páté místní skupině se věnujeme hlavně dětem a mládeži. Pořádáme různé akce pro děti a mládež, jak jednodenní, tak i víkendové akce, například v květnu teď v Zaječově, od 4. do 8. května na tento víkend se ještě můžete přihlásit a pak máme různé zajímavé výlety do okolí Prahy a náš spolek pořádá i letní tábory. Tak já vám děkuji za pozornost, pokud bude čas, předvedeme vám odpoledne ještě další zásah, teď předám slovo zpátky moderátorovi. Takže děkuji za pozornost, zatím nashledanou.